50 levá, jedna. Do pravé, dva přes horizont. Váže levou, tři přes horizont. A 20 pro brzdy, levou tři. Váže brzda pravá, pět za balík. Pro brzdy až levou tři. Pravá pět za balík, do levé pět za balík. Do pravé dva za balík, váže horizont zleva. Do pravé čtyři. A 30 od brzda, od boč levá, pět do. 20, levá 4, don't. 30. Pravá 5 za balík, zůstaň. Do levé 3. Váže pravá 7 za balík, bordel. 10, hop, 30, brzda, odboč, pravá 5, zůstaň. Váže levá 7, don't. 10. Pravá 4, utáhne. Váže pro brzdy, horizont zprava. Váže pravá pět úzká, přes most, bacha. Pravá pět úzká, přes most, bacha. 20, naběď, pravou 4, naběď. 20, levá 6. 20, levá 6. A za 30, pravá 3, utáhne. 20, naběď, pravou 7. Deset, levá 4, dom. 30, horizont středem, váže pravou 3, 20, levá 3, 30, levá 4, levá 4, váže pravou 1 přes horizont, a 30, pravá 3, do levé 3, pojďme, do levé 3, váže horizont středem, a 50, pravá 4, dolů, 20, levá 3, 20, levá 3, don't, váže pravou 5, váže pravou 5, 30, pravá 1, 30, probrzdi levou 2, a 20, levá 4, 50, horizont, 50, ještě jeden horizont bude cíl, drž to.